další závodnice z pražské Dukly. Dnes vám samozřejmě nabídneme všechny finálové závody v přímých přenosech, ale vrátíme se i ke včerejším soubojům a tady je ten asi nejzajímavější, protože finále stovky mužů slibovalo skvělé výkony. Jan Veleba vlastně už v rozběhu vylepšil časem český rekord, zaběhl čas 10.15, ale dozad mu foukalo 2,2 metru za sekundu a tak českým rekordmanem zůstal i po rozbězích Zdeněk Stromšík, tím časem 10.16 z loňského roku z Tábora. Mimochodem Zdeněk Stromšík v rozběhu čas 10.26, vyrovnaný rekord českých šampionátů. Na startu nechyběl ani Pavel Maslák, dráze číslo 6. Ale bylo to pouze na tom prvním startu, protože Pavel Maslák bohužel svůj start ulil a tak se nakonec finále stovky musel obejít bez Pavla Masláka. Ten by si chtěl všechno vynahradit dnes při dvoustovce. Takže si ještě můžeme představit i další sprintery na startu. V první dráze Tomáš Nevole, ve druhé Vojtěch Kolarčík, ve třetí další ze skvělých českých sprinterů Dominik Záleský, který si letos dokázal posunout osobní rekord už na 10.29. A samozřejmě i Dominik Záleský měl patřit mezi favority, kteří budou bojovat o medaily, ale Jan Veleba, ten prožívá skvělou sezonu, dráze číslo 4. Ještě pak sedmá dráha Hampl a osmá dráha Svoboda, ale Stromšík a Veleba měli skvělý start, výborně odstartoval také Dominik Záleský, ale pak už před něj šel Zdeněk Stromšík a především Jan Veleba. Jan Veleba nakonec v cíli na prvním místě v čase 10.16. Takže fotografie, cílová fotografie ještě ubrala z té elektronické časoměry 0,2 sekundy a tentokrát s regulární podporou větru v zádech 1,6 metru za sekundu si Jan Veleba vylepšil svůj osobní rekord na 10.16, takže zároveň vyrovnal český rekord Zdeňka Stromšíka. Zdeněk Stromšík na druhém místě zaběhl druhou nejlepší stovku své kariéry. Zaostal pouhou setinku sekundy za svým vlastním osobním rekordem a stále tedy také českým rekordem. A na třetím místě Dominik Záleský taky v osobním rekordu 10.24. Takže skutečně nejlepší stovka v historii českých šampionátů, nejlepší stovka v podání českých sprinterů vůbec. A opravdu výkon Jana Veleby takovým vrcholem letošní sezóny. Byl to obrovský souboj do posledních metrů. Stromšík vedl ještě nějakých 15, možná 20 metrů před cílem, ale nakonec to byl Jan Veleba, který si udržel víc rychlosti do cílové pásky, do cílové linie a ve vyrovnaném českém rekordu v nejlepším čase historie republikových šampionátů o celou desetinu dokázal vylepšit ten 11 let starý rekord českých šampionátů, který držel Lukáš Milo z Tábora 2008. Jan Veleba, čas 10.16 a český rekord už mají v držení dva sprinteři. Jan Veleba a Zdeněk Stromšík. Tady cílová fotografie. Takhle rychlá stovka se v podání českých sprinterů nikdy neběžela. 10.16, 10.17, 10.24.